Nazdar lidi, já jsem Kopik.cz, nebo Kopik na a já vás vítám u úplně nového videa. A dneska si zahrajeme minihru Bed Wars. Minihru s názvem Bed Wars a zahrajeme si ji na serveru playhryoživoty.cz. Tak, mohli bychom jít na to, půjdeme na mapu Feelings. Napsali do všichni na mapu Feelings. Víme, že tam půjdou a půjdeme do týmu zelený. Takže asi tak. A jak jsem vám sliboval, že z každé série vyjde jedno video, tak se to snažím dodržet. Nevím, jestli se mi to úplně povede dodržet, tak jsem vám to říkal, že z každé série, kterou točím, bude video. Protože teďka mi nejde nějak play minity, kde hrajeme minihru s názvem, jak se to jmenuje? Kde hrajeme minihru Ježiš, Jump Leech. Tak ten server dneska nějak nejde, já nevím proč. Takže, jestli půjde zítra, tak prostě zítra z něj natočím video. A asi tak. To je asi všechno, co jsem vám tak nějak chtěl říct. Já nevím, co bych vám mohl říct zajímavého. No, nějak nic nenapadá, prostě až začne hra, tak bych už chtěl komentovat rovnou hru. Je, on hraje tady Herdy s náma, myslím si. Myslím si, že to je Herdy. Asi tak. Jsme na mapě Feelings. A pokusíme se nabrat co nejrychlejší prostě. A to je tak nějak, co jsem vám chtěl říct. A teďka se pokusíme nějak dostat do prostředka. A pokusíme se to zase vyhrát, ale to nevím, jestli se mi povede. Doufám, že to video nebude až tak dlouhý. Protože dlouhý videa se mi uploadují dlouho. Což je i logický. Takže asi tak. A teďka potřebujeme najít železo. Jo, tady jsou železa. A kde je postel? Postel je tady. Proč mi jde stavět? Super. Ještě. No, u postele nejde stavět. No, nevadí. Nevadí, u postele nejde stavět. Teďka se půjdeme na chvíli zakempit na bronzi. Malou chvíli se tam zakempíme. A je to. Tak jdeme a chvíli to budu kempit. No, už jsem zpět a mezi tím jsme nazbírali docela dost železa, což jsem chtěl. Já se omlouvám, že jsem prostě odešel, já jsem musel něco hodně nutně vyřešit. Takže asi tak. A teďka budeme zastavit postel. Takhle. To pokusíme nějak zastavit. Doufám, že se k nám jen tak nedostanou.
No. To by mohlo docela stačit. Máme tady úplně takovou mega obří budku. A jeden člověk v komentářích si stěžoval na Vránovo mikrofon, takže se neboj, Vrána mít. Sice mikrofon si kupovat nebude, ale já už s ním nebudu až tak moc často točit. Takže tím ti zkusím udělat radost. Nebo s ním prostě začnu točit, až on bude mít mikrofon. Dřív asi ne. Nebo možná jo, to uvidíme. A mohli bychom jít podle mě už do prostředka. Zkusíme tam naběhnout. A mohli bychom se pokusit někomu zničit postel. Haleme se, Herdy. To je jeden taký youtuber, ten má, myslím si, že kolem 200 odběratelů. Ježiš, ten má dobrý meč, Herdy. A nemá špatný video. Když tak ho dám do popisu nebo tak, jeho kanál možná. Snad to nezapomenu. A pokusíme se dostat zpátky. A zkusíme si koupit luk. A potom půjdeme zpátky na prostřed. Prej, Herdy tam napsal, vypadla mi myš. Pokud to má jako výmluvu, tak dobrá výmluva, ale pokud ne, tak sorry, že jsem tě zabil. Takže asi tak. A teďka se pokusíme nazbírat nějaký železo. Super, jsem zvlád. Ještě víc. Ještě jedno železo, prosím. Abych si chtěl koupit lepší meč. A chtěl bych se doregenerovat. Takže asi tak. Tady si koupíme tohle a lepší meč. Je to tam. Super. Krompáč takhle si dáme sem. A jdem do prostředka. Takže s lukem už by nám to mohlo jít trochu líp. V prostředku. Takže je možné, že bychom to mohli už i vyhrát. Takže jakmile někdo má prostředek, tak už má velký procento výhry. Nebo prostě velkou šanci na vítězství. Jo, super, jeden zelený zničil modrým postel. Herdy se snaží nějak nás obelstít. No, pokusíme se vyšplhat nahoru. Na tento strom. Sestřelíme tohohle týpka. A se aspoň o to pokusíme. Jo, on zemřel. Vyskáčem nahoru. A na tady tom serveru je úplně super, že tady prostě jsou furt youtubeři. Skoro každý den. Tady potkáte. Oh, shit! Nějakýho youtubera. No a teďka jsme trochu spadli. To jsem nečekal. To jsem fakt nečekal. Mě na nás takhle z výšin poletí. Chtěl by to dva. Ještě jedno železo, prosím. Prosím. Prosím, ještě jedno. Si koupím základní výbavu. Jo, super. Ještě by se mi hodily sice dvě, ale prozatím to stačí. Super. O, toho bronzu. Super. Takhle. Takhle. A teďka nám bereme nějaký bloky. Tady když tak nějaký dáme na postel, nebo na zabezpečení postela. Protože nemáme přesný stack, tak toto můžeme vyplácat. Takže asi tak. Ta postel je sakra dobře zabezpečená. Takže asi tak. Ježíš. Takhle, takhle, takhle. Super. Takže takhle to zatím stačí. Ježíš. Vypadl nám blok. Nebo nikam dáme. Jen třeba sem takhle.
A pokusíme se ovládnout prostředek. Teďka jsem si pšiknul, doufejme, že jste to neslyšeli, pokud ano, omlouvám se. Já jsem si oddálil od sebe mikrofon, abyste to neslyšeli. A pokusím se si našetřit nějaký zlato, by se mi hodili, ale nevím, jestli to mám čekat. Pokusíme se schodit tohle z toho týpka. Musíme se ho schodit. Ouch! Nás docela odkno k beknu. Ty kráso, co to má za meč? On nás zabil. Dobře on. Ty kráso. Dobře on. No, zkusíme si koupit nějaký věci. Koupíme si, já nevím, trojkový meč a koupíme si krumpáč. Skočíme sem. Nabereme tohle, nějaký jídlo a za zbytek bloky. Tady stack, nějaký další. A chtělo by to ještě jedno jediný železo a jdeme znova. Super, máme železo. Koupíme si klasický chestplate, jedničkový. A jdeme útok. Zřejmě už někdo jiný ovládá střed, proto zelený utíkají. Teďka byl nějaký lag serveru. A mohli bychom zkusit někomu zničit postel. No, tak můžeme jít na žlutý třeba. Teoreticky. Čistě teoreticky. Teď nám zabít tamhle z toho týpka a máme vyhráno. A prostě už pak si to dáme. Jo, dali jsme ho. Kdo tady zabedníme. Ty krásy, my jsme spadli. Fajn, že ten týpek nemá bloky. A on má krumpáč. Takže radši zdrháme. Pro jistotu. Pro jistotu zdrháme na prostředek. Oh shit! Ouch, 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 ouch! Help me! Pomožte mi někdo! Ty krása, on mi zabil, parchant. Ne! Beru nějaký věci rychle na sebe. Ouch. Jo, ten žlutý umřel, super. Dobře oni. Si to vyndali. Koupíme si rychle nějaký věci. On právě, že ten týpek má hodně dobrý věci, jsem koukal. Mně chybí jedno železo, super. Koupím si ještě nejlepší chestplate. Jo, on je ten žlutý sám, tak proto mu to tak až tak dobře nejde. A ne, to chci, to chci, to chci. Tohle nechci. Nakoupím si nějaký jídlo a nějaký bloky. Tak je takhle vyházím. A půjdeme asi na někoho útok. Takže asi tak. Střed je. Co? Střed je asi zabraný, jak to tak vypadá. Ježíš, Herdy. Herdy, ne, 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 nezabíjej mě. Herdy zdrhá, super.
Jo, zabili jsme jí, super. Toho hráče. O hráčku. A teďka se pokusíme asi zabít tam z toho týpka. On tam tak blbě kempí. On na mě čeká. Já tomu týpkovi hodím zlato. Takže já s tím asi stejně umřu. Počkej. Počkat. Ten náš zelený jde po tom žlutým. Tak já jdem jim zničit postel. Ouč, on ten zelený spad. Super. Máme to super. Zkusíme toho týpka zabít, jenom by to chtěl vědět, kde je. Jo, zabili jsme ho, super. Ty kráso, dobře. A zbylo mi asi tak strašně málo HPček, že mě hrdy dal hnedka na první zásah. Takže jsem mrtvej. Nevadí, bereme bloky. Ou, dobrý, hodí se. To je to, co jsem potřeboval. Beru nějaký ty blbosti. Ještě by to chtěl nějaký iron. Ou, super. To si koupím lepší věci. Super, žlutý už nemají postel. Takže to vypadá, že to asi ještě že ještě máme velkou šanci na výhru. Dobře on, ale. On jí zničil tu postel tomu žlutýmu, jak jsme na něj šli nejméně tisíckrát. Nám doběhne nějaký z bronzy. Tam je nějaký červený hráč, který to zase odkopává. Tu cestu. Stavíme si tady nějaký schůdky. Na ně. Musíme se tam dostat. A máme cestu na střed, trochu bezpečnější. Což je super. Ou, ten hráč jde zkusit zničit znova. On se pokouší stavit schody. Se schovám za ten strom. Ne, já tě pomstím, kámo. Asi oba dva nedám, ale já se nedal ani toho jednoho. Ach jo, do prčic, to je špatný. Dneska série Bed Wars se mi vůbec nedaří. Beru jedničkový chestplate, beru takovýhle ty blbější věci, tohle. Nějaký jídlo. Nějaký bloky, bereme to na sebe všechno. A je nám dort, porodili lidi zadarmo. Super, a teďka to chce, jo, super. Lepší krumpáč. A ještě by to chtělo jedno železo na meč. Super, to tu je v Česce. Že si bereme a jdem útok. Nevím, že s jedničkovýma věcma nemáme moc velkou šanci se tam dostat a vyhrát to. Ale i tak se o to můžeme pokusit, protože i pokoušení se vždycky vyplatí. Takže vždycky po nějakém čase to vede k vítězství, ty pokusy u Bed Wars. Shiftu. Snažím se dostat k ním.
No, pokusíme se ho zabít. Hajzla červenýho. Letíš, kámo. Pokusíme se ho takhle zabít. Vybereme jim truhlu. Žižerka, vykutej se. Pokusíme se rychle dostat co nejrychleji prostě k dolů posteli. Doufejme, že to dáme. Takže jestliže ho pak je bude stačit jenom zabít. Což by bylo dobrý. Ty krása, já se nehrázně bojím. Ty krásu, zabijem ho. Jsme ho dali toho hráče. A mají po posteli. Takže jsme zničili postel, což je super, a teď už je stačí jenom pozabíjet. Pokusíme se je takhle zabít. Ale to je super, my jsme zničili postel. Teď bude stačit jenom ty hráče zabít a už nemají vůbec žádnou šanci. Letíš. On tam radši skočil dobrovolně. Ne, Hrdy, já ti to nedovolím. Jo, zabili jsme Hrdyho. A ještě nám chybí... Ještě nám chybí někdo. Ještě dva lidi, tu musí někdo být. Tesky mají bronzy tady. A vtipný je, že jsem je zabil s jedničkovým mečem a s jedničkovým chestplatem. Což je trošku jako takový vtipný a smutný zároveň. Musíme se tamhle ty pozabíjet, ty nahoře. Poslední dva. Vím, že to bude trochu těžší. Ale pokusit se o to musíme. A jestliže je zabijem, tak vyhrám tuto hru. Musíme zabít aspoň do jednoho. Jednoho jsme zabili, ještě jeden. Ty krásu, tak to je hodně napínový, tohle. Tohle jsou zatím nejlepší bedwarsy, co jsem kdy zatím hrál a točil. Pro mě. Nebo prostě tuto kolo prostě. Protože to je úplně napínový. Že my sice máme postel, ale pro změnu je to poslední hráč a ještě ho musíme zabít sice jenom. A on je ještě k tomu na středu, má diamanty a má tím právě že strašnou výhodu. Kouš krumpáč nepotřebujeme. Ty krásu, jiný knockback. Stavíme si k němu schody. Zkusíme ho takhle schodit na stranu. Jo, letí! Dobře! Zabili jsme a vyhráli jsme tuto hru. Super! Je to v čase 21 minut 50. A já doufám, že se vám toto video aspoň trošku líbilo. Protože jsme vyhráli, což je úplně super. Pokud se vám toto video líbilo, zanechte like, komentář či odběr. Já se na vás budu těšit u dalšího videa. A zatím... Ahoj!